pokoj a dobro. Takový ty filmy různý, vědecko-fantastický, nebo takový ty fantazy, prostě ty Mordory, Pán prstenů, že jo, a mystický filmy, nebo tak, často si pohrávají s myšlenkou světlo a tma. Jo, ten Mordor, to je prostě temnota a světlo je ten nějaký Gandalf, jako přichází Gandalf bílý, že jo. Tak to není potřeba být úplně náboženský člověk, abychom nějak někde v sobě měli tohle rozlišení, pokud jsme aspoň trošku vytříbení lidé, že chápeme, že zlo, zášť, zloba, násilí, nespravedlnost, prostě, že nějak souvisí s temnotou a i ta grafika potom, že je temného a naopak láska, štědrost, laskavost, soucit, pokoj, nějak souvisí se světlem, jako roklinka, jako elfové, nebo něco takového. Jo? A tak prostě to je přirozené rozlišení někde v nás. Zajímavý je teda k zamyšlení, jak vlastně v těch posledních desetiletích se objevuje jako móda vlastně temná barva. Jak říkají, že holky mají období temné, nosej černou, že jo. Gotika, nevím co všechno, že jako i ta grafika, ty různý jako lepky, hnáty, prostě mám pocit, že se vlastně zlu povedlo tak jako rozšířit, že vlastně jako přesvědčit, že to, co je vlastně ve své podstatě ošklivé, že nějak lidi chtějí, že jakoby se jim líbí, jo. Že když prostě máte, dřív byly pohádky, že ten princ byl hezký, udatný, hodný, spravedlivý, čestný a ten, kdo byl zlej, byl ošklivý a šklebil se a byl nežádoucí. A dneska to tak úplně není jasný, dneska se tak míchá různě. A dneska už i jako ty hrdinové dětských seriálů jsou zlí a zákeřní a mstiví a arrogantní a prostě že pak už jako i to dítě si zvyká, že vlastně chce taky být takový jako zlý a to je to hrozný, když to domyslíme, tak jako je to hrozná věc, je to vlastně zločin na dětech, když se jim vlastně předkládají ty hrdinové nedobří, no, tím si velice škodíme. No, ale proč o tom mluvím, pak i jako svět kolem nás může mít v oblibě různé věci, které jsou spíš takovou pečetí zla, symbolem zla, odérem zla. No a o to víc, ale když se takhle, jako bych řekl, možná v něčem se šeřuje, nebo přibývá temnoty a já myslím teďka třeba i války a různý jiný takový jako kultura vztahů, třeba na pracovištích nebo v politice, nebo tak nějakým způsobem si myslím, že je možné říct, že ten stupeň šedi až k té černé jako přibývá. Že ten svět se teďka tak jako je znejistěl a bojíme se, jako co přijde, jako kdybych řekl, přichází temnota, blíží se stemňuje se něco, jo. To myslím, že tak obecně asi lze říct, jo. Nemyslím si, že by přibývalo dobroty a laskavosti mezi lidmi a tak dále. A právě, když se sešeří, tak začnete vidět hvězdy. Jo? Když nastoupí tma, tak o to víc je vidět, kde vlastně je skutečně světlo. Jo? Ono, zlý duch je opice boží, takže on dělá takový ty klamný světýlka, ty prskavky, takový ty neonky, které vypadají jako světlo, ale vlastně jako nemají tu charakteristiku světla, nemají v sobě tu lásku. Oni to jako ten příslib v sobě nosí, trošku ti něco dají, ale vlastně víc ti seberou. Takže ty klamný světla, to už lidi poznali, že se honit se za těma různýma světýlkama ne vždy je prospěšné. Ale to pravé světlo, které svítí v temnotě a temnota ho nepohltí, je Kristus, je láska, je jeho pokoj, je pravda, světlo pravdy, že jo. To jsou hodnoty, které jsou jako božské a které je dobré, když je člověk vidí, je schopen je vidět, toužit po nich, jít za nimi a dokonce, když je přijme, takže on se stává světlem. Pan Ježíš říká, já jsem světlo světa, a pak říká, vy jste světlo světa. Máme být nositelé Krista, nositelé jeho lásky, nositelé jeho pravdy, tedy sami být světlem. A tak tady dokonce hezky to je v Izajášovi,
Vstaň, rozsviť se, Jeruzalémě, vzešlo tvé světlo, Hospodinova velebnost září nad tebou, tma zahaluje zemi, temnota národy, nad tebou však září Hospodin. Jeho velebnost se zjevuje nad tebou. A pozor, národy budou kráčet v tvém světle a králové v tvé vycházející záři. Takže to je vlastně naše poslání, že my máme být světlonoši, jo? Máme přinášet světlo, máme ne ho vnucovat, my máme jenom sami zářit. A jak to okolí jako stemňuje v něčem, tak najednou je víc vidět, co je vlastně opravdu světlo. Jo? My nemusíme až tak složitě řešit tu evangelizaci. Jo? My jenom máme se starat o to, abychom byli ve světle, abychom sami v sobě vnitru měli světlo a ono to okolí to spatří. To je tak, že blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Takže já potřebuji mít čisté srdce, abych viděl světlo. Jo? A to pravé světlo totiž vidíme srdcem. A kdo to srdce má zaneřáděný, nemá ho čistý, tak to světlo nevidí. Pak se honí za světýlkama. Jo? Tak to vám přeju, aby naší hlavní starostí bylo být ve světle. Ve světle pravdy, ve světle Ducha Svatého, ve světle lásky, aby to naše nitro bylo prozářeno světlem Božím. A tak vlastně, čím víc přibude kolem nás nějakých temnot, třeba nelásky, sobeckosti, neupřímnosti, něčeho nedobrého, tak o to víc bude potom najednou viditelné, co je světlo. A i ty lidé, tak to Pán Bůh dobře stvořil, začnou potom toužit, začnou to vnímat, začnou potom toužit. Takže kéž jsme jako křesťané skutečně světlem světa a dokonce těmi, kteří, jak tady je, že národy budou kráčet v tvém světle. Že to naše okolí může z nás profitovat, z toho světla, které v nás nějakým způsobem by mělo být. No a poslední, co mě tam napadá, mě to samotného pak činí šťastným. Tady i v tom Izajášovi to krásně je. Tady je spatříš to a zazáříš, radostí se zachvěje a rozšíří tvé srdce. Jo? Tak to bych vám přál, aby vaší radostí bylo, že spatříte, že jako jste ve světle. Že vlastně Bůh je ten, který vás udržuje ve svém světle. Že vás temnota nepohltí, že najednou, když jste obklopeni kdečím nedobrým, tak vás to jako nezničí, protože tím vnitřním zdrojem je to světlo, které je Kristus v nás. Tak ahoj.